Karel Doubek, který strávil hodně let v tomto hotelu jako F&B manager, vařit umí a proto uvařil pečetní vosk, který teď bude postupně naléván do jednotlivých zářezů na výku truhly tak, aby bylo pečetění připraveno. A já vám řeknu, že v zastoupení rodiny majitelů zapečetí tento stoletý poklad potomci zakladatele Františka Tichého. Pan Vladimír Tichý otiskuje. Tak, pan Adam. Výborně, pan Adam Tichý, Michal Krebs je na řadě. Otištěna pečeť, pánové, prchejte vzad dostatečně rychle. Přichází Hedvika Tichá a Markéta Chroboková. Připraven pan Vladimír Troňka v zastoupení paní Evy Tiché. Pojďte, Daniel Tichý v zastoupení Ivety Bochníčkové. Karel Doubek otiskne pečetidlo v zastoupení paní Marie Tiché. A teď bych vás všechny poprosil, přistupte k truhle pro společnou fotografii. Možná ještě neznáte moji teorii fotografického potlesku, která říká, že pokud je skupina lidí fotografována a publikum jí přitom zatleská a poctí je svou přízní, vypadá fotka mnohem lépe. Takže prosím, až mávnu, jako ve filmu Trhá, já až takhle mávnu, tak to začne. Fotopotlesk pro rodinu Tichých! Je zapečetěno, je vyfotografováno. Moc vám děkujeme. Děkujeme i všem, kteří přihlíželi v tomhle nečase tomuto slavnostnímu ceremoniálu a stvrdili tak svojí přítomností naši společnou vůli být tu za 100 let, až se to bude otvírat. Doufejme, že to vyjde alespoň některému z nás. Tyhle dva dárky na vás budou čekat na odchodnou. Kniha s trojzubcem u stolu, která je unikátní tím, že ji sepsal Michal Novák, zdejší šéfkuchař, se svým týmem. Tady si ji můžete nechat podepsat a tady uvnitř, pozor na to, je jediná možná pozvánka, jak se dostat na akci za 100 let. 12. září 2112, takže zachovat, prosím. Tisk červený, který v roce 1348 při založení Nového Města pražského sázel Karel IV. Z jeho semínek vypěstovali lidé z Adrie takovýhle semenáček. No a za 100 let bude soutěž, kdo jako pěstitel postoupil co nejdál.